jak se bude vyvíjet v těch dalších 4 letech, nebo respektive jaké budou vaše priority či nového hejtmana? Tak mou prioritou je zvýšit konkurenceschopnost kraje a jak už jsem říkal mnohokrát, dostat kraj na pozice nejúspěšnějšího se regionu v rámci České republiky. A mezi ty priority patří oblasti zdravotnictví, školství, čerpání evropských fondů, rozvoje dopravní infrastruktury, věci, které skutečně musí a mohou pomoci konkurenceschopnosti našeho regionu.